Zdravím přátelé u mého tesařského okénka. Já jsem Pepa, jsem tesař a dneska se koukneme, jak se dají zužitkovat z belé latě ze stavby, aby jsme mohli udělat třeba takový květináč. Takže půdorys bude osmiúhelníkový. Velikost jsem zvolil podle kalfasu, který mám prasklej, takže by se vyhodil, takže ho z něho udělám prostě květináč. Tak půdorys máme osmiúhelníkový, to znamená, že na mašině si nastavím úhel 22,5 stupně, aby nám to hezky sedělo. Tak vzhůru do práce. Takže to máme hotový. Jenom jsem to šrouboval. Je to na 2 roky, jenom aby to zakrylo kalfa. Za 2 roky se hodlám stěhovat někam jinam, takže bych to stejnak vyhazoval. Jo, je to za 2 hodinky hotový. Takže opravdu nic složitýho. Samozřejmě může se tam dát dno. Může se přímo do toho nasypat hlína, akorát to není dřevo určený dlouhodobému využití hlíny vevnitř. Takže prostě by vám to za 5 let se rozpadlo. Takže to opravdu jenom na nějaký to zakrytí. Tak toto vypadá, když je to hotový. Děkuji za sledování, pokud se vám to líbilo, dejte like, napište komentář a přeju hezký den, tesaření, ahoj.